Takže čau lidi, já jsem Radek a vítám vás u mého prvního tutoriálu. OK, takže si dáme do toho. Můj první tutoriál bude na hru Limbo. Je to kompletní hra a má to takhle 81,5 MB, no to je jedno, ale prostě to budete mít rychle stažený, stáhne se vám to bradu. Na hře se rozkliknete si tuhle složku a spustíte si ten Limbo Exe. To normálně spustíte, můžete vidět. Otevře se vám to a už normálně instalujete celou hru. Come on, baby. Vidíte, dáte ano a už vám tady naskočí jazyk, dáte další a hru máte hotovou, hra je na světě, můžete hrát. Takže jestli se vám ten tutoriál líbil, určitě dejte like, odběr, koment. Takže já se s vámi loučím a u dalšího tutoriálu zase čau.